Tak děvčata, jak říkám, jo, zkoumala jsem ty trendy, no a samozřejmě mě tam zaujala jako gotika a průsvitné věci, které já miluju, a kůže samozřejmě, kterou miluju. A vzpomněla jsem si, že pamatujete, já jsem někde asi za 10 korun v létě, nebo kdy to bylo, Makalu, ten nelítej tady zase, koupila tohle tílko a říkala jsem vám, no, tak třeba ho budu nosit na ježdění nebo tak, jak bude trošku chladno a tohle, toto. No, tak jsem si na něj hnedle vzpomněla. Říkám, no tak to je super. A nosej se jako baggy kalhoty, jako takový široký. Tak já mám tyhle cty, ty už znáte, to jsou moji oblíbenci. Ty jsem teďko vlastně jsme stylovali spolu jako do práce. No a tak jsem si říkala, že takhle to super nastyluju. A hotovo, děvčata. To jsem vám chtěla ukázat. A je to. Jo. Ještě jsem vymýšlela. Nebo samozřejmě to jde i v obráceně. Jo. Tílko do spod a Lakalute, no to si děláš prdel. No. No to snad není možný. To je fakt psychopat. Divo tuď. No to se dělá bobek. My God. Já jsem fakt hajzlbába. To je hrozný. Jak se někde objevím a už se žene na záchod. Ještě mě nenapadlo. No to jsem fakt nadšená z tebe. Ještě mě napadá, jako že bych to strčila dovnitř a dala bych tam nějaký pásek, což jako pásek bych tam dala stejně, ale dovnitř asi bych to nedávala, protože to je blbý, ale tak jsem to chtěla říct, že bych to dala jako dovnitř a dala bych to tílko na to, takhle, to jsem chtěla, ne tohle. Jo. Další varianta, aspoň u toho tak neštrachej, teď tady vomdlím zase. Šišimaria. Další varianta je tohle tílko, to jsem taky nedávno kupovala. To je taky jako, ale mně se zdálo, že má takový jako takhle nějak výstřih, takový nějaký podezřelej. No, pak i to bílý by se mi asi líbilo. A k tomu by se mi spíš možná líbila jako bílá kůže, teda nevím, kde bych ji vzala. Ale co? Buď pod to, nebo na to. Na to, to by to tílko vůbec nebylo vidět. Takže jako pod to. No ale, další věc, která se nosí, to jsem vám chtěla ukázat, teď se to jako jo, ještě, tak, ještě nějaký pásek, že by se k tomu dal. Je vás tady jenom 8, kde jsou všechny ty holky? U nás teda jako není hezky, ani není nějak teplo, ani nesvítí sluníčko, naopak zase to píše, že bude pršet a zase neprší. No, se mi snad zamlžej v oči. Ježišmarja. No, ještě, že jste děvčata online. To je malej blbeček. Čibi, co ty tam očicháváš? Nějaký podezřelý ty vaše pohyby tady. No, no jako dobrý, no, ale myslela jsem si, že nám to zabere víc času. Baggy kalhoty, vysoký platformy. To je, jo, a, no. A tyhle ty chlupatý setry. Jo, tak to je super, jo. Dneska jsem na sobě měla tu chlupatou vestičku. Počkejte, já tady mám furt tady mám navěšený tyhle ty věci na zkoušení a furt mi tady překážek. Dneska fakt jsem jí měla na sobě, protože jsem tady jako třídila. Já jsem ráno pak už nedělala styling, protože to uklízení mi nějak vyšlo asi do 11 a to už se mi pak nechtělo. Tyhle ty chlupatý vestičky jsou moderní. Ne jako chlupatý vestičky, chlupatý svetry. Prostě při takovýhle tohleto, tak to je mazec. To, já v tom spím. Tohle jste, teď jsem ten svetr vytahla, že v něm budu spát, no tak to, toho zase vytáhnu, že je úplně super největší modní kousek, že jo. Tadle vestička taky, no ale to nám jako nepomáhá, protože tady to není vidět, že jo, to pod tím. Takže to jako, ale jako takhle s tím průsvitným se mi to líbí, no ale, to ještě není všechno. Taky jsem si koupila, jestli si pamatujete tenhle svetr se zipem. Protože já je miluju. Já mám jeden jako dlouhatej. A minule jsem přece koupila takovej se zipem. Jenom kdybych ho našla. Tady.
To bude ten dlouhý nebo ten krátký? Asi ten dlouhý. No, no to je jedno. To je ten dlouhý, jo, ten je dlouhý, ten už mám díl a ten vypadá úplně, jakože někdo si myslí třeba, že mám jako kabát, jo. Tak to nemám, to je prostě tenhle svetr. No a už jsem jako trendy. Jo, a už jsem trendy. Normálně bych to fakt, jako aby tam byl vidět pásek. Jo, a nosej se pásky takhle s tím řetízkem. To je překvapení, že? Kdo s tím začal? Kdo to nosí teď? Kdo to takhle nosí? Takhle to nosím pořád. Nebo jakouž, jakou dobu, že jo? No, tak to máme tenhle. Akorát k tomu nemáme pásek. Ten pásek, to bych chtělo, aby měl jako... Počkejte, jak je to široký. Tenhle ten by se mi tam nevešel. Tyjo, vešel jo. Tak to je hustý. To já ho jenom tak jako naznačím. Ježíš. Jak jsem si tady přidělala tolik děr, jak to, že mi je velký. Co to je za blbost, jak jsem nezubla. No, tak ani jako prd. Ježíš, vždyť jsem tam, tady mám přidělaný, vidíte ty obrovský díry, to jsou všechno přidělané. Tak to máme problém. Houstne, máme problém. Mně je velký pásek. Ale tak ten by byl dobrý, ne? Když by jako, no a ještě jsem si říkala, že prsa mám, jo, mám. Neúplně velký. No co, a nebo tu, nebo ještě, a to možná bude lepší. Tenhle, ten. Tohleto soko, kde zase je? Tady. To možná bude lepší, protože se nám hezky, ano, už koukám, se rozpadává, tak to je nejvyšší čas ho rychle nosit, že se nám tohle spojí. Sledujte. Takhle se nám to jako spojí. No tak kurňa, to jsem blázen. Kde ten pásek vůbec měl nějaký dírky? No to já musím tady prostě vyrazit díry. No dobrý, tak já to vyřeším jinak, počkejte. Já to zapnu. Já ho zapnu a popotáhnu ho dozadu. Jo, jako tady ho takhle vytáhnu. No, akorát, že to tílko. Tady by to možná chtělo ty větší prsa vzít. Ne? Nebo jiný pásek. Zkusíme ještě ten s lepkama. To jsem blázen. Aha, nemyslela jsem tenhle s lepkama. Myslela jsem jiný s lepkama a ten tady není. Ten tady není. Jsem na vás vzpomněla, když jsem koukala na zpěváka ze Skuby Manesky. Měl pásek, kde to bylo jako, že má tři, tak jste měla i vy. Tohle to úplně nevím. Jako tyhle lepky, jo, ale tenhle ten... Tenhle ten se mi tam úplně nehodí. Počkejte. Jestli zase tenhle zapnu, protože tenhle možná nemůžu. Já to neznám ani tu skupinu, ani tu zpěváka. To už je jako asi mimo mě teď. No. No tak co vy na to? To je zase takové shadow maso. Takové shadow maso. Ještě mě napadá. Počkejte, kde je ten pásek s těma lepkama? Z toho jsme dělali, jestli si pamatujete. Ten nemůže být žádný kalhotárik, je krátký. Ten jsme dělali tu gotiku, jak se vám tak líbila hrozně. Lakalute, ty chceš maminku úplně odrobit svými výpárky.
jsem blázen, kde zase ten klasik je? Jo, tadyhle on leží. Tenhle jsem myslela, tyhle lepky. On si mě nebude krátký. Jup. No jen tak to, ale je tam. To jsou věci. No ale teda asi mě upadnou kyčličky. Akorát nevím, jestli tohle tílko se by nebylo lepší ušmiknout. Že když ho ušmiknu, no protože tyhle kaloty jsou nízký, hodně nízký. No tak co tomu říkáte, děvčata? No normálka, že? Takový normální obleček od Cindy obleček, když jde rychle ze stodoly něco koupit. Takhle z dálky mě tam něco neštimuluje. Na tom. Asi ta, možná jak je to ohrnutý. Nebo jo, je to dobrý, štimuluje to. Oni ty lepky nejsou vůbec vidět, tak to nemá moc smysl. Musí být takhle. Stejně nejsou vidět. To byl asi ten pupík. Co mi tam neštimuluje. Nepíše někdo něco? Kromě zpěváka, italská skupina. Vyhráli Eurovision 2020. Větší pásek by to chtělo. Tenhle pásek tomu sedí lépe a Láma píše, že větší pásek by to chtělo. Ještě mě napadá, buď tenhle. Co? Ježišmarja, na mě spadla skříň. Větší pásek, že? Nějaký takovej jako hrubšího zrna. Já bych tam asi dala tenhle, děvčata. To je teď můj oblíbenec. No. Jo, to je úplně jiný kafe, že? Takže zvony. Jo, zvony jsou jako rozšířený kalhoty. Musí se tahat až po zemi. To vám říkám já furt, že jo, musíte mít až na zem. Courat je po zemi. Co ještě mě tam tak zaujalo? No prostřihy zase, prostě všechno prostříhaný. To je další jako věc, kterou jsem chtěla stylovat. Zase jsem to červený triko, tohleto, tak jsem měla nápad, co s ním jako. Jinak jako červená barva, ale úplně lávová červená. To je nějaký podivný název, to má vůbec nevím, co to má být jako za barvu. No, tak co Lámo, spokojená. Mě prostě štve, když ten pásek nemá ty cvoky jako až takhle, aby to bylo vidět. Já nevím, proč je nemůžu dávat všude. Paka. Tady je mají dát vzadu, už jsem to vysedla. Vzadu je nepotřebuju, potřebuju je vepředu. Tak co říkáte? Nosí kostýmy nějaký prvky i vašeho šatníku. Jsou drzouně, oni mi nosili tady prvky z mýho šatníku. No. A ještě mě napadlo, že bych, jenomže to je ten pásek, už k tomu nejde, že bych tam dala ten harness, jenomže on by stejně nebyl vidět. No, takže to je blbý, že třeba takhle přes sako rozepnutý to nejde dát, protože by to prostě nebylo vidět. Nebo by to, přes rozepnutý to je divný. A když to zapnu, no tak to je taková klasika, že tady to děvčata, ještě to utáhne. Já to nechápu teda. Břicho mám jako prase, vůbec jsem nezobla a jsou mi velký pásky. No to nějaký, nějak nedává vůbec smysl. Jo, to už je lepší. Dějte se, odbornice naše tady. Odbornice na to. Že bych tam dala, jsem si říkala, že bych si vzala tenhle ten. Se mi podaří ho zapnout, ono to je fakt strašně krátký. To, když to někdo na mě zapne, tak je to dobrý, ale... No původní záměr byl... Jako tohle a ten řetěz, co mám na sobě, že bych si tyhle lepky, že bych si připnula na to. Počkejte, já se radši odepnu, ať se tady neuškrtím. Ten lesklý materiál vám dělá větší břicho a ten pásek to zvýrazní.
To není úplně lesklý materiál. Nebo je? No, není lesklý, ale leskne se. No. Takhle jsem si to myslela. To je dobrý, ne? No jo, no tak to nevadí. Břicho, ne to. To ono ještě, jak je to tam ohrnutý, ještě se tam hne pod tím tady. To jak to nepřidává, no. Hlavně nesmí být vidět ta děura. Přípo zastrčit to nejde úplně tenhle materiál. Já vás si malinko ušmiknu možná. Tomu bude slušet víc. Co? To se mi líbí s tím obojkem. Akorát se v něm nemůžu, ale vůbec jako hejbat, jo. Tak co? Je dobrý. To je fakt teda kurva sadomaso. Ale hrozně se mi líbí ty lepky takhle připnutý. Břicho, když zastrčím, možná ono by to chtělo asi větší prsa. Tady ty jsou mi zdají do toho malý. Měla jsem si vzít větší. Břicho, když zastrčím, tak si myslím, že dobrý, ne? Ještě tadyhle by to asi něco chtělo připnout. Je, tam by byl pěkný ten kříž. Čekejte, já vymyslím, že kdybych já ho připnula, jenomže čím bych ho připnula? To už bych byla jako opravdu, jakože, a kdybych šla takhle do penisu, tak nevím. Pojďme, mi asi dají všechno zadarmo a utečou. My ty lepky bych dala právě pryč, ten výstřih je totiž krásný. No a když ty lepky tomu výstřihu nevadí, ne? Ty se tam jako naopak mně přijdou jako dobrý. To už tam radši nebudem dávat, to už je. To už fakt jsem jako rovnou ještě bičík a to. Ale. Tohleto by se mně líbilo. Že si to zlatý. Ale jinak by se mi to bývalo taky líbilo třeba takhle někde připnout. Vy furt říkáte, že to není na psa. Tak to je jedno na kulatu. A ještě teda mám tyhle ty černý řetízky. Jsou z blešáku. Ty mám celou dobu na těch gatích. Ty, buď by se tam dali ještě připnout, anebo ty by teda šli sem. Tady nebudu ani vidět. Ani tam nebudou vidět. No co nevadí. Mě to ruší, no ten stříbrný lepkořetěz. Nenechte se vyrušovat, Petruš. Takže jako takhle, jo, byste to chtěla bez toho. Tak to potom bych tady něco pověsila. Vím, že tam nemám nic takhle vymyšlenýho na to. A baggy kalhoty jsou dobrý. S tím sakem se mně to líbí. Otázka ještě je. Ten krk, to už bych řekla jako moc, no. Co? Už je to moc, děvčata? Možná místo sundat a dá tam jenom ten kříž. Jošíkův. Tak co myslíte? Tak? A nebo s křížem? To půven udělat to, se obkroužit takhle. Tady si udělám tohle tak. No a pak mám ještě ten druhý, to je zase svetr, který chci vymýšlet. Počkejte, já musím zatopit v kamen, teda přiložit do kamen. Zatopila jsem, musím zatopila. No tak co? Tak se shodneme na něčem. Nikdo nepíše. Nechala bych jen lepky. No vám se to řekne, zkuste. Tohle to jako, no já si myslím, že to ani nesundám už. Já bych to jako, víte co, to, jak jsem to tam dala a strašně mě to dře všude po krku a myslím, že už to nesundám. Tak to necháme takhle.
Já to natočím a pak se vrátím a uděláme další živku, nebo to uděláme zítra zase s něčím jiným. Ale chtěla jsem vyzkoušet tohle tílko a to se mi zalíbilo. Teď jak ještě by mě zajímalo, jak by to vypadalo s tím bílým pod tím. To bílý by se mi líbilo s tím velkým bílým chlupatým svetrem. Taky jsem takový měla, už jsem ho dávno jsem ho dala na to, na bazárek. Tak jo, děvčeto. Stejně se nemůžeme shodnout. Já taky jen lepky. Cindy, takhle byste měli jít do ulic. No, tady u nás. S tím obojkem jste jako postarší pracovnice nejstaršího řemesla. Že? Ten už je asi moc. Možná, kdyby tam byl ten... Čekajte, já to zkusím. A chtěla jsem to s tím natočit. Je. A bez toho je to takový jako divný. To se mi teda víc líbilo s tím. No tak tam dáme ty. Dobře, dám tam kříž. Kde jsem ho dala? Kříž zmizel. Jo, tadyhle. Tak bych tam dala aspoň teda bodáky, když nic jiného. Mně se to líbilo na tom krku. Jak jsem to sundala, tak to úplně ztratilo ten... No to mi přijde, že to na tom bylo takový jako nejbrutálnější. Nevím, jestli sadomaso je řemeslo, ale teda asi ta pracovnice, nejstarší pracovnice, ho je, počkejte, abych to tam nedal obráceně. Asi to je dobře. Vidíte, to je nádhera, ty dlouhý vlasy. Fakt normálně bych to urvala. Kurva drát, mě to tak sere, ty vlasy. To si nemůžete představit. Tak ani řetízek si nemůžu dát na hlavu, já nevím. Jak to děláte, jako... Když to zapnu, jak se mi to tam všude přimotává, přisírá, osírá. No, to už není takový. To už je takový... A možná i ten pásek, já přemýšlím, jestli by tam neměl být jiný. Možná tenhle hadí. Ráno nám to jde lépe. Mysl je čerstvá. Cindy, takhle byste... Jo. Já taky jen lepky s křížem. No tak s křížem. No. Tak lepky si dám aspoň na ty kalhoty. Když nedáte jinak. Mě nenecháte tam dál lepky. To je hrozně samo. A takhle oboje, to by nešlo. Co, nešlo by oboje? Co, nemohli bych tam mít oboje? Co? Ho? Nešlo by to oboje, to je takový... Ohle, Elenoušek. Je to neslaný nemastný, že jo? Tam s tím to bylo lepší. To je řeč, moje řeč. A ty lepky to aspoň jako trošku rozstřely, jak je to moc černý, tak oni to jako rosto. Já bych řekla, že ty aspoň takhle jsou dobrý. Přesně ta spona na pásku se k tomu nehodí. Že jo, mně se taky zdá, že ta se k tomu nehodí. Lepky bych tam jako nechala. Aspoň tam je trošku nějaká jiná barva než ta černá. Takhle, on by asi ten kříž ideálně... byl anebo ty lepky kratší. Počkejte, jestli oni jdou udělat kratší. Zase by se mi tam nesmí motat ty debilní vlasy. Tadyhle o kousek, no. O tenhle kruh. Co tam děláte zase? Nebo travuješ čibila kaluté? Že na tebe hodím toho. Ten je výborný, ten... Ještěr, jak se jmenuje, házím ho po Lakalutovi. Lepky nechat, jak říkáte, že jo. Ta spona se k tomu nehodí. No, jenomže, jakou to mám dát jinou? To je moc široký pásek, to musím sundat celý pásek. A jaký tam teda dáme? Já si myslím, že jedině ještě mě napadá, že by se tam hodil tenhle.
Ten si myslím, že by se tam možná hodil víc. No, to jenom Japonci to dokážou, nebo ten je z Itálie, asi to je asi kecam, to bych to dokážou domyslet, že ty cvoky musí být všude, nebo to nemá asi. Že jo, tenhle, už je to jasný. Tenhle, že? Ten je dobrý. Co říkáte, děvčata? Akorát teda v podstatě to tílko, tam není jako vůbec vidět, takže by tam teoreticky ani nemuselo být, mohla bych jít jenom jako na ostro. S prsama. Jo, to se vám líbí, ano. Jo, ten je výborný. Já jsem si to myslela od začátku, jestli by tam neměl být, ale vždycky to dolovat z těch kalhot. No, no, baggy pants máme, potáha po zemi je taháme. No, já myslím, že dobrý. Co? Tadyhle to si zastrčíme. To by to chtělo pak nějaký brutální náramky. No, tak teď už nevypadám až tak sadomaso. Jenom tak trošku. Dobrý. Dobrý. Šlo o to tílko, no tak to jsme nastylovali a je to. Teď je to takový, si myslím, na něj akorát počasí. Za chvíli už nebude. No a pak tady mám ještě další nápady. Tak to uděláme zase příště. Jo, děvčata. Já vám děkuji za spolupráci. Jdu se vám natočit, jestli se mi to samotný povede bez Jošíky. Abych tam nešachovala, celá vesnice na mě nečumila. Tak čau, hvězdy moje. Počkejte, že bych vydržela takhle pózu. Chrouny jedny. Že bych vydržela pózu. Takhle, počkejte. Takhle.